Stává se mi to často, respektive je to součást podle mě jakýhokoliv psaní, protože tím psaním si člověk uvědomuje další souvislosti, které ho na počátku nenapadly. Takže ano, a dokonce se mně jednou stalo, to bylo v Polsku, jsem se vracel z Vratislavy autem a najednou polský rádio zaslo, přeskočilo tam český rádio a teď tam četli nějaký text a teď jsem si říkal, sakra, to je nějaký povědomý ten text. A najednou jsem si uvědomil, sakra, teď to je můj text, tak kdo mi ho ukradl? Potom jsem si vzpomněl, že asi před 5 lety jsem tady tu povídku nějak dal, nebo to chtěli v rozhlase, jo. Takže jo, při každém psaním se prostě člověk neustále ty myšlenky, které ho napadnou na začátku, tak se rozvíjejí. Dobrý večer. Následujícího hosta asi nemusím nějak zvlášť jako vtipně uvádět, protože kdo by netušil o Petrovi Placákovi, jako by nebyl. Já se tedy svůj úvodní vstup vyčerpám jenom tím, že vám prozradím, že se bude číst z dosud nepublikovaného textu, který vyjde na podzim v Torstu, nebo v Argu, v Torstu, nebo v Argu. Pardon. Teď zkusím název, jestli jsem si zapamatovala. Jmenuje se to Škola od svatého Huberta nebo Norberta. Tak pardon. Tak. Jo, jo. Takže Torst a Škola od svatého Huberta. Norberta. Pardon. Radši zvu pana Placáka. On to všechno uvede na pravou míru. Tak dobrý večer. A netušíte někdo, co mám tady dělat? Proč to je se? Mám teda něco přečíst, jo? No, tak jo, co se dá dělat? Já se moc omlouvám, asi před 5 hodinama jsem odeslal novej Babylon do tiskárny, jak jsem úplně vyřízený, to mě vždycky úplně vyfluše. A tady tu knížku, z který vám teda něco přečtu, kousek. Tak tu jsem odevzdal asi před 14 dny, jo, takže jsem úplně hotový. Jedna uzávěrka za druhou. Teď mě čeká zase další, jo, už se skočím ze skály. Jo, no tady. Tady Bedro se dobročí. Původní záměr tady té knížky, oni mě teda k tomu dokopali takový známý, že mě prostě zaplatí grant, když něco napíšu, tak to nešlo odmítnout. A jsem to psal teda už to je asi 3 roky, jo, a teď už teda opravdu na mě tlačili, tak jsem to musel teda jako napsat, protože peníze mi samozřejmě dali už jako dopředu neprozřetelně, ale nakonec jsem teda něco splodil, nevím, jestli mě nezabijou, až to vyjde. Je to vlastně o základní škole, jak jsme vyrůstali jako kluci, prostě městský uličníci a je to určitá
Jako ten nápad původně zešel z toho, jak ty dnešní smrady prostě člověk nedostane z bytu. Že furt se děje u těch počítačů a tak dále a nás naopak jako do bytu nikdo nebo teda marně naháněli, protože jsme byli neustále na ulici. Jo. Celý dětství vlastně člověk vyrůstal na ulici a byli jsme opravdu takový ty praví uličníci, hráli jsme si na ulici a už vlastně od dětských let útlejch sami, což jako prostě dneska asi je naprosto nemyslitelný. Dokonce jsme jezdili i na čundry už, já nevím, když nám bylo 11-12 let, tak už jsme začali jezdit na čundry a to dokonce i přes noc sami, což je taky v dnešní době nemyslitelný. No ale to je jenom taková kulisa, proto mám ještě takový, hlavně to je pamflet, je to pamflet proti základnímu školství a vůbec tady systému toho vzdělávání, který tady je. Jmenuje se to teda škola od svatého Norberta, protože ta základní škola, kam jsem chodil, tak se jmenoval Norbertov, ale myslím, že si to do knihovničky školní nedají. Teda, no. Tak na začátek, jak to vlastně začalo, nebo... Sotva člověk proloupil oči, protáhl údy a pomalu se začal na tomhle světě rozkoukávat. Už po něm šly rozličné instituce. Základní devítiletá škola Norbertov v Praze Střešovicích byla první z dlouhé řady nepřátelských ústavů, s kterými byl člověk nucen se během dospívání a života potýkat, i když v první řadě byla vlastně školka. Z tohoto zařízení, kam jsem chodil, byl nucen docházet, rok před školou mi v paměti uvízly jen dvě momentky. Vyšetřování, když jsme s jedním podobně postiženým člověkem vyházeli z okna boty několika otravným holkám, a pak moment, kdy tlustá dozorkyně, nebo jak se nazývaly persony v těchto koncentračních zařízení pro předškolní děti, držíc mě nohama jako husu mi rvala do krku tlustý kus masa, který jsem odmítl spolknout, se sadisticky zdůrazněnou poznámkou o nedostatku jídla za války a já jí na to pozvracel. Nevím, jestli kvůli tomu násilně podávanému tučnému soustu nebo z fyzického kontaktu s kyprým tvarohovitým a jako tvaroh bílým tělem vychovatelky, z kterého vycházel štiplavý odér potu a asi i moči, jako kdyby ta bytost byla z rodu obrů, u kterých bylo všechno násobně intenzivnější. V dobách socialismu na panelovém sídlišti Petřiny roku 1970 od narození Krista jsem se ocitl ve stejné pozici, jako v roce 1703 Gulliver, když východně od Muluk zahnala bouře jeho loď na ostrov Brobdingnadských obrů, kteří ho měli za zajímavou hračku. Kojná od obřích jezeďáků Gullivera držela na dlaně, zvědavě ho okukovala, zatímco on viděl její tvář jako přes celé plátno v kyně. Posetou obřími beďary, z kterých vytékal žluto-hnědý smrdutý mas, že nic nemohlo být odpornějšího, což Gulliver přivedlo na myšlenku o anglických dámách, které se jeví krásné jen proto, že jsou tak malé a jejich nedostatky jsou vidět jen pod lupou. Tahle ženská ale zvětšovací sklo nepotřebovala, aby se mi ujalo zle. Vyšetřování ohledně z okna vyhozených holčičích bot byl pak první institucionální výslech, kterým o sobě v průběhu času dávaly rozličné státní instituce a ústavy vědět, že existují, pokud tedy nepovažujeme rodiče za instituci. Už nevím, jak to dopadlo, řekl bych, že jsem zatloukal, protože co se ve škole naučíš, na STB, jako když najdeš. Každopádně si nepamatuju, že bych byl nějak potrestán, kromě toho, že člověk musel po obědě hodinu nebo možná dvě prostě celou věčnost ležet nehnutě na zádech, na lehátku mít zavřené oči a předstírat, že spí. Tvarohovitá brobdingnadská kojná byla neustále ve střehu jako kočka u myší díry, zatímco na svobodě spoza zdi v klášterce, kde právě dozrávali třešně, zpívali Kosové. Této tortuře byli vystaveni ovšem všichni bez rozdílu, bez ohledu na to, byli někdo vinen nebo ne. V bolševickém systému to vyšlo na stejno.
Vini byli potenciálně všichni, což znamenalo, že byli vini i fakticky. A pokud bychom byli puntičkáři, tak úplně první z řady byla porodnice. V mém případě v Londýnské ulici na Druhdy Královských Vinohradech. Sotva, že se nic zlého netuše, člověk prosoukal na druhou stranu úzkou soutěskou rodidel, která znamenají svět, jeho počátek i jeho konec, už ho čapli, opláchli ho jako z kůže staženého králíka a popsali si ho fixem, přidělili mu číslo, udělali si čárku v evidenci a zařadili ho mezi ostatní podobně postižené narozeňátka, čímž se jaksi automaticky dávalo najevo, že si na vás společnost potažmo stát brousí zuby. Sice jste se narodili mamince a tatínkovi, aniž by v tom asi měl někdo další prsty, ale nebo něco jiného, to tam teda není, pardon, ale narodili jste se taky, či především taťkovi státu a mamce republice. Už od narození tak člověk na sobě nesl Kainovo znamení. Ne lidského rodu, ale údělu moderního člověka být státním, stádním občanem. Systém, porodnice, škola, práce, domov důchodců, jako fínis skoro nad opus krematorium, začal záhy vystrkovat drápky. Celý následující život byl vlastně o tom, jak ze sebe toto znamení potupy a hanby moderní civilizace smít. Ze všech možných zařízení teď začíná ta základní škola. Ze všech možných zařízení na takzvanou socializaci člověka nejsoustavněji a nejdéle člověku otravovala život základní škola. Ač vypadala mezi ostatními lidskost reglementujícími ústavy poměrně neškodně, o to byla nebezpečnější a ve vědomí lidí napáchala bezkonkurečně nejvíc škody. Bezstarostnému dětství definitivně odzvonilo 1. září léta páně 1970. Toho dne jsem byl nucen nastoupit do základní školy. Začala tak anabáze, která trvala 9 let a již do zvuky člověk cítí dodnes. ZDŠ Norbertov, kam jsem začal docházet, byla údajně nejstarší škola na Praze 6, nevím. Mě stará, tedy úctyhodná, nikdy nepřipadala. Nacházela se na Střešovickém hřbetu vedle bývalé premonstrátské usedlosti Andělka. Naproti škole stála ze značné části města viditelná zvonice od kostela svatého Norberta, patrona českého, jehož ostatky spočívají v nedalekém Strahovském klášteře. Střešovice, které byly kdysi rodový majetek českých panovníků, patřily od poloviny 12. století strahovským premonstrátům a tvořily hospodářské zázemí kláštera. První den mě do školy vedl Pepík Chalupa, o několik let starší soused, který bydlel ve stejném domě o patro níž. Proč mě tam nevedli starší sourozenci, kteří chodili do stejné školy? Nevím, asi se styděli vést mě do instituce, která měla z dítěte ulice vychovat platného člena socialistické společnosti a tak to raději přenechali jiným. S Pepíkem jsem chodil první týden a pak už jsem cupital do školy sám. Konec konců všechny životní trable si člověk většinou způsobí sám dobrovolně a ještě si za to často i zaplatí. V mámině archivu jsem našel uvítací list od školy, který zřejmě rozdávala učitelka prvňáčkům onen první den procesu zotročení. Stojí v něm. Vítáme tě, Petře Placáku, do první třídy naší školky. Přejeme ti, aby se pro tebe škola stala místem, na které budeš po celý život vděčně vzpomínat a byla ti nejenom zdrojem poznání, ale i družného přátelství s tvými učiteli a spolužáky. Věříme, že budeš vyrůstat k radosti svých rodičů a ke cti naší drahé socialistické vlasti. No, bylo to všechno krapec složitější. Konec konců ostudu jsme socialistické vlasti nedělali my, ale ostudu dělala ona nám, svobodným dětem ze střešovických baterií. Už záhy mi bylo jasné, že škola není žádná indická posvátná kráva, ale zcela profání lidská záležitost a tedy jí nepřísluší nějaká zvláštní úcta. Určitý snad respekt možná, ale odsud pocud. Když nic jiného, tak škola hned z kraje velmi rychle naučila člověka rozlišovat v tom, co je boží a co lidské, což bylo de facto vše, co bylo školou povinné. Od diktátů a dějin dělnického hnutí až po kruhy a švédskou bednu. Do školy jsem nešel ani s Elánem, ani nějak zvlášť skoroumoucený. Prostě jsem tam šel,
jako bylo třeba jít na záchod nebo spát. Tak to bylo ve světě, do kterého bylo člověku dáno, aby se narodil zařízeno, a nějak jsem to v té chvíli neřešil. Člověk se musel učit za pochodu, naučil se vnímat a chápat spoustu věcí právě v odporu vůči škole. V tom byla ZDŠ dobrou učitelkou a užitečným vychovatelem. Stejně jako mnozí vězni vzpomínají na kriminál jako na školu života, dá se něco podobného tvrdit i o základní škole. Byla to svým způsobem obdobná škola života, jako byl kriminál. Šlo jen o to ji přežít, zachovat si vlastní integritu, zdravý rozum a nezblbnout. To se sice lehko řekne, ale hůře provádí, zvláště je-li člověk malý, neskušený, odkázaný na svět dospělých, kteří považovali základní školu za dobrodění. Nemohl být větší omyl. Doufám, že tady je plný sál učitelů. Tak, a teď k věci. Jsou tady nějaký malý děti? Tak to je dobře. No, to je sice o základní škole, pro děti to asi moc nejde. No, tak dovali nějaký cukrovar a v almáře měl vždycky zásobu kubánských doutníků a karibského rumu, který jsme tajně ochutnávali. Když jsme trošku upili a když po čase hladina v láhvi nebezpečně klesla, dolévali jsme rum vodou. K žalosti toho, kdo rum vodu dostal darem, protože pan Tomášek nepil ani nekouřil. A to mi zase jo. Vedle upínění rumu jsme mu sem tam štípli i nějaký ten doutník. Jednou v páté třídě jsem se u Martyho stavil cestou do školy. Zapálili jsme si obřadně cigára a já si k tomu dal kubánský rum, jeden, pak ještě jeden a tak dále. Bylo totiž před odpoledním vyučováním školním kroužkem, kam chodila i spolužečka Zuzana, a já bych tak mohl pozbuzen třtinovým rumem před ní snadněji dělat skopečiny. Měl jsem už v sobě pátého panáka a pořád jsem neměl tu správnou náladu. Pocítil jsem ji, až když jsem urazil přes půl láhve neředěného Havana klubu. Marty mě pak vezl na kole do školy. Zpočátku to byla ohromná psina, trůnil jsem na sedle, Marty šlapal, já se ho přidržoval za ramena a z toho rozjaření v radostném očekávání věcí příštích jsem během jízdy srážil chodcům pokrývky z hlavy. Jak jsme byli před školou, stuhl jsem jak prkno, jen mě opřít do kouta. Kamarádi mě dopravili domů, položili mě tuhého jak prkno před dveře, zazvonili a utekli. Otevřela máma, uviděla mě bezvládného na zemi a spráskla ruce. Petříku, co se ti stalo? Tebe porazilo auto. Spoza máme vykoukl bratr, čuchl ke mně a odtušil, že jsem ožralý jako prase. A to jsem tedy byl. Byl jsem odnesen přes nádvoří do nemocnice, kde mi vypumpovali žaludek. Byla z toho náramná ostuda, protože máma byla v nemocnici pořád ještě zaměstnaná. A otce, který tam byl šéfem kardiochirurgie, než ho komunisti po roce 68 vyhodili, tam znali všichni. Během chvíle celá nemocnice věděla, že na interně leží 11-letý placákův syn, spitý alkoholem do bezvědomí. Část otcových tajných příznivců to asi brala s pobavením, zatímco ta druhá měla škodolibou radost. Potvrdilo se jen to, co jsme byli za rodinu. Placák nás tady peskoval, jak se máme nebo nemáme chovat, a nyní sám není schopen dohlédnout ani na výchovu svého syna, Ksindl. Druhý den jsme šli se školou do kina na Ořechovku na velkou vlasteneckou válku nebo něco podobného dobově akčního, což jsem si docela užíval, protože jak mě v nemocnici vypláchli, tak mě vůbec nic nebylo. Naopak jsem se cítil povzneseně. Válečná idyla ovšem skončila, jakmile jsem dorazil domů. Sotva jsem otevřel dveře, vystartoval na mě otec. Kde se včera tak zřídil? Kdo ti dal alkohol? Spustil na mě zostra. Otec byl nehraně rozčílený, či spíše rozuřený, a aby výslechu dodal váhu, tvrdil, že mě ten, kdo mi alkohol dal, mohl zabít. Policejní metody, kterými v životě vždy tak opovrhoval, zkoušel teď sám na víceméně bezbraném školákovi. Abych práskl kamaráda, nepřicházelo v úvahu. Konec konců Marty v tom byl nevinně. Mohl jsem se za to sám. Mlčet ovšem taky nešlo, na to byl otec příliš emotivně rozjitřený a taky rozhodnutý v zájmu ochrany synova zdraví to ze mě dostat stůj, co stůj.
abych otcovu neférovému nátlaku učinil zadost a přitom odvedl pozornost od Martyho, řekl jsem, že to bylo v hospodě na dělostřílnách. Jakmile jsem to ale vypustil z pusy, hned mi bylo jasné, že to byla chyba. A byla. Co u výslechu říkat nebo neříkat, musí mít člověk dobře rozmyšlené předem i s celým kontextem, pokud tedy situaci nevyhodnotí tak, že je nejlepší je v dané chvíli mlčet. Otec totiž nelenil a okamžitě do hostince vyrazil zjednat pořádek. Za chvíli přilítl vsteky bez sebe. Nelži, smrade, zařval hned od vchodu. Včera byl zavírací den. Mě lhát nebudeš. To už jsem byl ale víceméně v klidu. Počáteční obavy a pocit viny navozený systémem, kterému se říká okolí, už byly ty tam a už s rozmyslem jsem odtušil, že zavřeno sice měli, ale na zahrádce popíli nějací mě neznámí lidé. Na této verzi jsem i pod pohruškou brachiálního násilí setrval a otec, který starý partizán, ze mě nic nedostal. Ostatně bylo zajímavé, co s tím nadělal, ačkoliv se sám rád napil. Už od dob medicínských studií začínal den k nastartování mozkové činnosti šálkem kávy a kalíškem alkoholu, a když byl ve společnosti, kde se zpívalo a hrálo, tak to taky občas přepískl. Ale už od starých dob platí quid licet jovi, non licet bovi. Celé to jen ukázalo prolhanost maloměšťácké morálky, která ovládla Evropu po francouzské revoluci. Kasárenská mentalita odzvonila přirozeným ze života odkoukaným aristokratickým, mnišským či sedláckým mravům a nahradila je umrněnými mravy buržoazními, které předstírají něco, co není, a to, co je zastírají, tvůj texel. Ve středověku pili pivo i děti, přirozeně, jak veršoval dobový básník. Pije pán a pije paní, pije kněžstvo, pijou kmáni, pije hoch a pije družka, pije sluha, pije služka, pije mdlí i čertkým šije, pije černoch, běloch pije. Pije tulák, pije stálý, pije hlupák, pije znalý, pije chudý i nemocný, pije štvanec i bezmocný. Pije chlapec, stařec díky, pije biskup z kanovníky. Pije sestra, pije matka, pije bratr, pije babka, pijou tito, pijou oni, pijou stovky miliony. Tenhle opus ze středověké latiny přeložil otcův přítel Radovan Krátký, který jak překládal, tak i žil. Jednou večer volal našim, že je s ním zle. Otec nebyl doma, máma teda vzala auto a odvezla ho do nemocnice, kde do rána zcepenil. Alkohol je dobrý sluha a zlý pán. Někdy člověka zahřeje, jindy ho spálí. Pro citlivý lidi to není. Žalovat na druhého, prozradit něco, co bylo jen mezi námi, zatáhnout někoho druhého do problému, v kterém člověk vystupoval sám za sebe, byla věc, kterou jsem odmala upřímně nenáviděl. Neexistovalo, abych ve škole, když se vyšetřoval nějaký průšvih, snad prozradil, kdo další se na tom podílel, nebo dokonce, abych na někoho sám poukázal. Jakmile je na vás vyvíjen sebe menší nátlak, tak platí jediné. Zatloukat všechno, vždy, všude, z jakýchkoliv okolností. Odolat psychickému, morálnímu, výchovnému nátlaku ze strany rodičů, lidí nejbližších a nejdůvěryhodnějších byl pro nezletilce, který neměl věci ještě vůbec ujasněny a tedy neměl oporu ani sám v sobě, úkol nesnadný. Se školou a později s fízly to už pak bylo všechno jednodušší. Cti otce a matku svou, říká písmo, o škole než kvůli o fízlech však desatero mlčí. Právem. Od začátku mi bylo jasné, že za to, co člověk dělá nebo nedělá, nese odpovědnost výhradně sám. Že byla blbost vypít de facto najednou takové množství rumu, jsem zjistil sám a všechno ostatní bylo jen mlácení prázdné slámy. Přes tuto poněkud přeexponovanou zkušenost jsem na alkohol nezanevřel, i když jen ze samotného rumového aroma se mi dělalo špatně ještě dlouhá léta. Alkohol pije dodnes, přičemž od 5. třídy základní školy vím, že platí poučení, pij s rozumem, tedy jak pravil limonádový Joe. Alkohol v malých dávkách neškodí v jakémkoliv množství. Zkrátka odmala vím, že démon alkohol není pouhá literatura. Ostatně literatura nebyla nikdy pouze literatura. Jak jsme na tom s časem? Co, ještě něco? Tenhle moc prostý, to nedám. Chcete? Zprostit.
tak jo. Rytíř Smil. Někdy v 6. třídě základní školy jsem četl samizdatové vydání Rytíře Smila. Erotické básně, kterou mi s jistou dávkou potouchlosti, jak to mezi sourozenci bývá, podstrčil starší bratr ve snaze narušit školní i rodičovskou výchovu, dostat druhého do průšvihu a odvést tak pozornost od sebe. Smil byl o to pikantnější, že jeho autorem byl Jaroslav Vrchlický, z kterého bolševická škola neumylně vyrobila ukrutně nezáživný předmět, zbavený jakýchkoliv lidských rozměrů, jako ostatně ze všech autorů, které se snažila si přivlastnit. Od Máchy přes Boženu Němcovou až třeba po S.K. Neumanna, ač ti autoři byli všechno jiné kabinetní rekvizity, notabene normalizační komunistické školy, a to včetně národního umělce Neumanna. Každopádně se Vodníka a svatební košile, jediná básně ze školních let, jejíž text mi uvízl v paměti. Na svém hradě rytíř statný jménem Smil žil přeudatný. Jen však jednu vadu měl, že o lásce nevěděl. Neviděl ten rytíř tupý, že má Kunda krásné chlupy, že má velké trhání, jak slyší o mrdání. Ke všemu, co láskou dýše, náramně se choval tiše. Zkrátka, abych pravdu děl, jak živ Kundu neviděl. Je zajímavé. Přečtěte si to, já jsem to teď čet po letech. Fakt jsem se smál. Je zajímavé, že kromě výše uvedeného mezi doby školní výchovy neutkvěla v hlavě jediná bolševická básnička či říkanka. Kromě v fuzovkách partizánské písně Skal a stepí divočinou, Hladový a roztrhán s puškou v ruce s ohněm v srdci uhání před partizán, kterou jsme ovšem parafrázovali. S puškou v ruce s ženskou v srdci uhání před indián. Jak mi tuhle připomněl Jáchym Topol, který vyrůstal v obrovném duševním nivo a všechno si to navíc pamatuje. To byla ale nevinná školní legrácka, zatímco se Smilem šlo přece jen do tuhého. Nedbaje bratrova škodolibého záměru, přečetl jsem rytířskou poému poctivě a dalo by se říct, že mě metafyzicky udivila. Do té doby mě vůbec nenapadlo o ženském ohanbí přemýšlet podobným způsobem. Roucho Evino bylo jako nějaké zakleté místo z pohádky zahaleno v mýtickém oparu. A to přesto, nebo právě proto, že mezi námi kluky kolovaly různé lechtivé, většinou černobílé fotky na hotinek a šly zvěsti o poštěváčkovi, jakémsi holčičím tajemství či tajemné postavě, z jakého si tajemného příběhu, přičemž jsme si nebyli jistí, zda si z nás někdo nedělá náhodou legraci, jestli to vlastně není posměváček, což vlastně platí dodnes. Zkrátka, člověk měl za to, že celá věc je jaksi sofistikovanější, zatímco u Smila to vypadalo, že v tom žádné čáry a kouzla nejsou, že se lidé páří zcela prozaicky jako dobytek v kravínu, že to je podle všeho úplně přirozená věc. Rytíř otočí k ní zraky. Kunda, což to zvíře nějaký, pane, to je dvorana mezi mýma nohama. Ukaž nále, rytíř řekl, na kolena přední klekl. Zblízka já se podívám, ať tu Kundu dobře znám. Celý prst jí strčil do ní, ach ta Kunda libě voní. To je gusto, tenhle smrad, ten já cítím tuze rád. Způsob, jak Vrchlický celé tajemství uchopil, byl naprosto překvapující. Zvláště ten poslední verš rozbíjel všechny dosavadní pohádkové představy na padrč a fascinoval mě svou neliterární přímočarostí, i když takhle bych to tehdy pochopitelně neformuloval. Každopádně měl Smil iniciační charakter. Rozhodl jsem se, že tomu musím přijít na kloub, že musím Kunu, jak vznesl nedávno jeden klapeček v tramvaji, dotaz ke své pruce z rudnovší mamince. Mami, mají všechny paní Kunu? To zvíře blíže prozkoumat. Abych v tom nebyl sám. Abych v tom nebyl sám, domluvil jsem se s Martym a Pavlem Novákem.
Vybrali jsme mezi sebou pár kaček na stvrzení toho, že nejde o žádnou levárnu, ale o poctivě sjednaný obchod dle předem dohodnutých regulí, a já s hrstičkou korun vyrazil za Bohunou. Bohuna byla známá koketa, holka o 3 roky starší, která k nám propadala z vyšších ročníků. Měla prsa větší než dejaká učitelka a jak se ukázalo, i řádně chlupatý ohanbí. K výuce biologie tudíž ideální. Bohuna do mě píchla, jako kdyby zkoušela, jestli nejsem z papíru, vzala si koruny a bez dalšího svolila. Ukáže nám přirození a když dáme dohromady ještě 3 koruny, budeme si moc i sáhnout. Praktická výuka proběhla na 6. baterii, což je asfaltová cesta pro pěší táhnoucí se nad skalami po okraji vilové čtvrti od vojenské nemocnice k náměstí před bateriemi, kam jsme se přesunuli poté, co nám komunisti zničili stráně a když jsme si zřídili nový bunkr v Hustém křoví za prvorepublikovou vilou Bartoškových, již povedený vnuk Michal patřil do partičky o 6 let starších bratrových spolužáků z gymnázia Padléřky. Byli jsme sice 3, ale i tak jsme měli z toho mimoškolního vyučování dost nahnáno, i když jsme navenek dělali, že to je jen taková rutina. Bohuna byla skoro o hlavu větší než my, a když se jí něco nezdálo, okamžitě následovala facka. Kdyby na to přišlo, sprala by nás všechny 3 dohromady. Zatímco Bohuna měla vše pod kontrolou, nás opanoval strach. Bylo to vzrušující, dráždivé, ale přitom se člověk bál, jako kdyby kuna byla ve skutečnosti medvěd, což nebyla úplně retardovaná představa 12-letého kluka poznamenaného komunistickou výchovou. Léta páně 1976 v Československé socialistické republice. I v mýtech severoamerických indiánských kultur založených na ústní tradici měly kuny zuby. Natáhl jsem si rukavici, kterou jsem si pro ten případ vzal sebou, a opatrně položil prst na okraj pochvy Bohuny a pak trochu dovnitř, jako kdybych se bál, že mne ta věc popadne a jako ozubená kola nějakého člověku nepřátelského stroje vtáhne dovnitř a urve ruku. Po vzoru rytíře smila jsem si k smočenému prstu čuchnul a chvíli jsem měl za to, že to se mnou sekne. Na tak intenzivní zvláštní pach, umocněný zřejmě tím, že Bohuna si na hygienu moc nepotrpěla, jsem nebyl připraven. Nicméně tvářil jsem se, nebo se snažil tvářit neutrálně. Vydal jsem ze sebe jakési hm, což mohl být výraz uznání stejně jako čehokoliv jiného. Kamarádi na tom byli evidentně stejně. Rovněž dělali, že je vše tak, jak to má být, podobně jako když jsme na skalách do sebe soukali připálenou divokou kachnu a přitom se tvářili, že to je ta největší pochoutka na světě. Doplatili jsme Bohuně její 3 koruny, což nebyla zas tak směšná suma, jak to dnes může vypadat. Za korunu byly 3 rohlíky a rohlík to nebyla zas až tak bezcenná věc či poživatina, jak je tomu v dnešní spověkané době. A tím bylo sexuální vzdělávání na základě poezie Jaroslava Vrchlického nejen pro ten den odbyto. Ne tak ovšem Vrchlický. Po letech jsem si inkriminovaný text přečetl znovu a kromě řady opravdu zdařilých rýmů, kdy se člověk tě nechtě musí smát, jsem si uvědomil, že je to více vrstevnaté dílo. Ač sama sebou omezená literární věda vydává k obrazu svému Vrchlického romance za pornografii, ve skutečnosti je to mravoločná epická báseň výchovného rázu pro pobavení stejně jako pro poučení, podávaná mluvou lidovou, ale s jasným sociálně-etickým poselstvím, které by se mohlo klidně hlásat veřejně z kazatelen ve svatostáncích kterékoliv církve. Rytíř Panic, který stejně jako žáci základní školy za komunismu neměl žádné sexuální školení, nevěda, co je a k čemu slouží ženské pohlaví, prováděl samohanu, byl zasvěcen do tajů lásky ženou z lidu, která znalá věci, naučila mrdu dosud neznalého hradního pána obcovat s druhým pohlavím, jak se na dospělého jedince sluší a patří, což nebyla vůbec žádná bezbožná kratochvíle, ale základ zdravého a pevného rodinného vztahu, stejně jako třeba i církve, jak dobře viděl už andělský učitel svatý Tomáš, který zachránil křesťanství před církevní demencí, tedy aspoň na pár století.
Rytíř uspořádal veselici, s radní děvou se oženil, měli děti a dokud nezemřeli, žijí šťastně dodnes. Amen. Rytíř Smil se každopádně stal vedle Kvíkvega, víte, odkud je Kvíkvek? Jima Hawkinse, Richarda Sheltona, kapitána Nema, hraběte Monte Krista nebo Londonova Tuláka po hvězdách, jedním z iniciačních textů klukovského dospívání v pražských Střešovicích. Děkuji. Já jsem měla připravený strašně to záludný dotaz. Pak, když jste začal číst, tak jsem si říkala, a je, to bude něco z dětství, to vůbec se na to nehodí. Ale vlastně jsem zjistila, že se to na to hodí. Tak já jsem se chtěla zeptat, vaše, nejenom bych řekla literární, ale i badatelská dráha, tak má ústřední figuru, kterou je teda Fízl. A já jsem si říkala, jestli vlastně tato literární figura má nějaký, protože všechny ti Fízlové jsou ty jako předrevoluční, tak mě zajímalo, jestli vlastně by šlo napsat nějakého Fízla nebo Medorka zasadit třeba do současnosti, jak by ten Fízl asi vypadal. Přiznám se, že první mě napadl teda nějaký dopravák, tak jsem si vzpomněla na Šlachtu a pak jsem si řekla, že se radši zeptám vás. No, to je opravdu těžký, protože my jsme to za toho bolševika měli jednoduchý, to byl takový černobílej svět. Dneska to je všechno takový rozplizlý a možná usnu. No ne, tak Fízl není instituce nebo nějaká šarže, ale to je určitý typ člověka, který se vyskytuje v jakýkoliv společnosti, v jakýkoliv době. A já mám teda na ně... Je to takový, když možná spíš než Fízly, který to třeba berou jako nějaký svý zaměstnání, tak nemám rád svazáky. Jo. A ty jsou teda tak, opravdu taky v každé společnosti. A je to prostě takový typ zapáleného blba, který prostě věří tomu, těm blbinám, který dělá a který si myslí, že jsou pravda bez jakýkoliv prostě korekce. A dneska to samozřejmě vidíme na všech stranách, stejně jako to bylo před tím listopadem, no akorát že to nemá tady tu blbost institucionální podobu zatím, možná s tomu dohrabem. No jak uvidíme, no, ale jo, chci napsat román, který se bude týkat té polistopadové doby, což se říkám už 10 let, ale ještě jsem to psát nezačal. Takže tak, třeba na to nedojde vůbec. Tak uvidíme, jak budou vypadat svazáci a Fízlové nových časů. No ale mě to téma vlastně nezajímá, jo? Mě jenom prostě rozčilujou a tak se tady ty bytosti, a tak jako se vlastně s tím člověk jenom, že to napíše, tak se od toho trošku osvobodí, no, to je všechno. No vlastně... Váš jako přístup k literatuře, řekněme, takový jako biografický, možná něčím autenticitní. Jak jste vnímal třeba v 90. Tohle autentický, pardon, vůbec nebylo, co jsem vám čet. On se jmenoval Petřík. Ne, ale jste si někdo myslel, že to je pravda. Se jmenoval Petřík. Pardon. No, prostě jsem se chtěla zeptat, jak jste vlastně vnímal takový ten možná i trošku spor v české literatuře, což se vás ptám i jako šéfredaktora Babylonu, že jo, jako ty devadesátky, jako třeba moje generace vnímá jako Kunderu. Takový... Pardon? Kunderu? Ne, pardon, ne nic. Už ne, nebudu skakovat do řeči, pardon. No, jako vlastně, jako ty devadesátky,
byli takový jako okouzlený tou těma imaginativním způsobem psaní, tou imaginativní postmodernou. Zdá se, že to postupně jakoby odchází z té literatury. Jak jsem se chtěla zeptat, jak tohle vnímáte, nebo jestli to byl nějaký, jestli jste to vnímal třeba trošku i programně, že to byla reakce třeba na nějaký ten socialistický realismus nebo na takovou tu nutnost nějak se vyjadřovat k tomu, jako tím společenským románem, k situaci a podobně. Vnímal jste tam něco takového, nebo máte k tomu nějaký vztah, nebo jestli se ptám srozumitelně? No, naprosto, ale já se musím přiznat, že opravdu, jako, když jsem teda dělám společensko-literární časopis, tak vlastně vůbec nějak nesleduju ty proudy, které jako jsou, nebo co se děje a tak dále. Jo, ježišmarja. Jdu si vždycky tak jako trošku po svém, co mě zajímá a co úplně náhodně objevím. Jo, ale jako, že se na něco reaguje, že se to mění, tak to je prostě přirozený. A jako co jsem teda vždycky od jak živa nesnášel, tak byl takzvaný realistický román, který je úplně vylhaný podle mě, protože s realitou nemá nic společného. Já jsem vždycky za realistický román považoval třeba Dona Quixota, jo, který naopak všichni jako za realistický román nepovažují. Ale podle mě, když nějaký jako člověk jako žije nebo opravdu nějakýma ideama, který ideje má, nebo jak se to říká, tak to je pro mě realismus. Jo? Takže prostě Don Quixote je nejrealističtější postava, jakou znám, a to se teda fakt nedělám legrace. Jo? Já si myslím, že takhle má realismus vypadat a to, co se vydává za realismus, tak je prostě, to jsou nějaké jako konvence, které se prostě v té společnosti nějak jako předávají v té základní debilní škole a podobně, jo. Takže no, asi tak. No a když vám řeknu, že vás vlastně považuji za realistu, tak se naštvete. No ne, ale tak jestli realistu v tom Don Quixotském smyslu, tak to budu potěšený. Takhle promyšlení to nemám. Pak mě ještě zajímala taková vlastně jako mimoliterární věc. Vy jste zakladatel českých dětí, které potom přerostly v monarchistickou stranu. Přiznám se, že nevím, jestli aktuálně nějak jste ještě v tom angažovaný, jak moc ta platforma je živá, ale i z těch vašich knih a včetně tedy třeba z té historické eseje Gottwaldovo Československo jako fašistický stát, tak vy se silně vyhrazujete vlastně vůči, bych řekla, nejenom jako totalitám, ale i vůči modernitě jako takové. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli jako jak vlastně, jestli existuje nějaká alternativa před tu francouzskou revoluci, kdy teda ten kasárenský model společnosti se začal aplikovat, jestli je něco takového vůbec smyslitelného? No, já zásadně jenom brblám, jo, takže prostě zásadně nic nekonstruuju, protože to je vždycky ošemetný. I ten náš tatíček Marx, to, co, jak popisoval třeba ten anglický kapitalismus, tak to bylo, jako, proti tomu se celkem nedá nic říct, ale jak začal něco konstruovat, tak to byla taková blbost, že prostě vůbec člověk nechápe, jak tomu mohly propadnout generace lidí, kteří nebyli blbí, protože podle mě je to něco tak blbýho neskutečně, že vůbec to nechápu, jo? Že tady existuje nějaký vývoj prostě společenský, který se děje v nějakém rámci ekonomicko-sociálním. No to je taková blbost, jako, že se stačí podívat, otevřít jakoukoliv učebnici dějin, aby člověk věděl, že to je prostě nesmysl, naprostá utopie. No,
A teď nevím vlastně, jo, takhle, jasně. No ne, jediný takhle, jediný jako, co si dovoluju propagovat, nebo propagovat, jako zastávat veřejně, tak je ta monarchie konstituční, protože si myslím, že svoboda ve společnosti je nejlépe založena v systému, kde mají ty instituce prostě různou legitimitu. A jedny jsou volený, jednou jmenovaný a prostě ten dědičný král v tom hraje podstatnou roli, protože není prostě závislý na tom, která partička tam prosadí a kdo má více, nevím, peněz sežene na jeho volbu a podobně. Jo. Ono už jako je zcela nesmyslný volit prezidenta jako pro reprezentaci, jak můžeme jako v nějaký volbě, kde se prostě ty lidi po sobě házejí různý jako špíny a tak dále, vybrat člověka, který nás má důstojně reprezentovat. Tak to víme, jak ty prezidentské volby vypadaly a jak to prostě ta prezidentská instituce vypadá, i když samozřejmě je jasný, že se najdou i nehodné osoby v těch monarchiích, ale tam je to přece jenom minimalizovaný tím, že prostě, že ten král je opravdu z boží milosti, že prostě to, co se narodí ze vztahu dvou lidí, že do toho žádný Rusko, Čína nebo prostě nějaký magnáti nebo oligarchové naštěstí nemůžou zasáhnout a ten člověk je k tomu úřadu vychováván od dětství, od mala a hlavně nemá mít žádný jako exekuční pravomoci. Jo. To má být opravdu jako reprezentativní funkce, takže jsem prostě pro konstituční monarchii. To jo. Nastínili jsme několik to kontroverzních témat určitě. Tak já možná dám prostor publiku. Vidím les rukou. Prosím trošku světla. No ale to nikdo neměl takhle tolik. Hned na začátku. Dobrý večer, děkuji za čtení. A já bych se vás chtěla zeptat, jak si představujete ideální základní školu? A teďka v současnosti pro ty děcka, co jsou teď malí. Pardon, vy jste učitelka nebo matka? Já jsem z učitelské rodiny, ale já souhlasím s váma, že to jako není dokonalé. No ne, jak jsem říkal, že já umím kritizovat, ale neumím to konstruovat, ale jako cítím, že prostě ten model toho vzdělávání, jak je to prostě nastavený nejenom u nás, ale vůbec v celé té západní civilizaci, že je prostě na prd. Ne? Nejenom, že je na prd, ale že je škodlivý. Jo? Prostě ty děti učí prostě počítat mechanicky prostě něco, to ale neučí je myslet. Jo? Ale to... že jo? Ale to já jsem třeba viděl i když jsem po listopadu jsem teda vystudoval vysokou školu a když jsem přišel na Univerzitu Karlovu, tak prostě tam to byla lepší střední škola, tam se prostě bychlovali nějaký, jako co se člověk může nabychlovat doma, ale tam mělo o to jít o diskuzi a o to probírat věci prostě z nejrůznějších stran a podobně a to se tam vůbec nekonalo. Jo. No a... Teď nevím, jestli to je posměšný nebo... Nějaký propadlíci tady jako tleskají. No já to nedokážu říct, co mi chybí fakt na té základní škole. Každopádně mě ale prostě ten model tý vzdělávací toho systému prostě děsivě leze na nervy. Ale fakt nejsem pedagog a jako nedokážu někoho přesvědčovat o nějakých jako těch, ale jako kritizovat dovedu, no ale tak to dovede každý, že?
Ale podle mě by tam měla být víc prostě s těma dětma se pracovat prostě z jejich imaginací, fantazií a tak dále. A ta škola naopak tu imaginaci a fantazii těch lidí ořezává. A tlačí je prostě do jednoho mustru. A to je prostě to. Já myslím, že prostě moderní věda, že tady tu planetu zahubí moderní věda, jo. A to je prostě základ průseru základní nebo toho vzdělávacího systému, který tady je, že prostě že jedna a jedna jsou dvě do prdele, to je tak primitivní myšlení, že prostě se člověk jako mě to vždycky rozčílí děsivě, protože jako když budeme přemýšlet v modu, že jedna a jedna jsou dvě, a aniž bychom viděli, co, že ty jednotlivé součásti té rovnice, nebo nevím, jak to teďko říct, prostě jako jsou sami o sobě prostě nějakým vesmírem, který jako můžou znamenat vlastně jako rozšiřovat se prakticky do nekonečna, co můžou znamenat. Jo? A my máme samozřejmě, ta moderní věda má úžasné výsledky, jo? Jako není hlad a tak dále, jsme očkovaný a bla, bla. Ale my vůbec nevíme, co bude za 100 let. Jo. Jako já třeba nechápu tu armádu těch chemiků, jako který počítají jedna a jedna jsou dvě, zaserou prostě celou přírodu chemií. A my vůbec nevíme, co bude za 100 let s lidma, který to v sobě mají. Jo, že to může znamenat opravdu jako zánik lidstva. Nechci strašit. Jo. Ale berte mě jako literáta. Ne, nemluvím teď jako to. Jo, takže mně chybí pokora před stvořením, před přírodou, před... A tyhle ty debilové si myslí, že dokážou všechno spočítat. Hovno. Jo, kdo nám to spočítá, tak bude příroda. A možná, že se toho bohužel dožijou vaše děti. Jo. Takže a za to může právě ten systém toho vzdělávání, který tady je, jo, úplně prostě debilní podle mě, prostě založený na tom, že jedna jedna jsou dvě prdlajs. No, tak já nevím, jestli jsem trošku osvětlil, jak to myslím. Ale, můžu se zastat vědců. No, klidně. No, já si myslím, že vědci jako ví, co počítají a ví, že jsou situace, třeba když si koupíte jedna a jedna čokoládu, jak dostanete třetí zdarma, tak, že to jsou tři. A jako mají tu imaginaci, ale já se obávám, že vlastně naopak, jako, co je jako určitou hrozbou, tak je spíš ta vrstva technokratická nebo politická, nebo jo, taková ta, která zneužívá spíš jako tu vědu nebo nějakým způsobem ji jako utilitarizuje nebo... No jo, jistě, ale jako bez tady toho vědeckého backgroundu jako by byly co, že jo, jako o tom vůbec nepřemýšlej, no, ale tak samozřejmě, že spousta věcí o tom přemýšlí, jo, ale spousta samozřejmě ne a tady ta naše civilizace si myslí, že má všechno pod kontrolou, ale prostě nemá, jako prostě absolutně ne. A teď chci strašit, ale teď jako prostě jako čím sofistikovanější civilizace, tak tím je zranitelnější, jo. To je zcela evidentní. A my nejdeme pořád dopředu, jako jdeme, ale potom to jednou skončí, no. No, takže no, ale a tak. Ještě tady byly nějaké dotazy? Tady pár. Další dotazy. Dobrý večer, děkuji za čtení. Já jsem se chtěla zeptat, vy jste říkal, že jste teď poslal do tisku nové číslo časopisu Babylon, tak nám trošku povězte, o čem bylo, jestli vás to bavilo. Ježíš, vy jste milá. No, o čem bylo, no.
To byste nevěřili, jak ten Babylon, to už je 30. ročník, myslím. Jo, teda 30. jasně. A to je opravdu, to vypadá jak někde na Sázavě v 50. letech, nebo něco takového, jako úžasný. No a za celou dobu nepadlo jediné slovo o tom, co bude v novém čísle. Jo. A za čtyři dny ten Babylon vyšel. Jo. A on byl z toho úplně paf. Jak je to možný. Jo. A takhle to vlastně děláme celou tu dobu. Že vlastně nikdo nikdy neví, co tam bude, ale ono se to vždycky nějak vyvrbí. No. Tak teď jsem byl s kamarádama, jsme přešli Muráňskou planinu asi před třema nedělama nebo 14 dnama na Slovensku a skončili jsme u Martina Šimečky v Maringoce, tak jsem s ním hned udělal rozhovor, takže jako třetina Babylonu je obrovský rozhovor s Martinem Šimečkou. Jako musím říct, že je velmi dobrý, i když jsem ho dělal já, jo, tak jako to jsem si a no a potom tam jsou potom Bobeš Rezler, což je takový multinástrojař, letitý kamarád z undergroundu, který píše básničky, hraje na klarinet, na harmoniku, na kytaru, prostě na všechno, na piano a tak dále. Hrál přede mnou s plastikama na klarinet. Tak slavil 65. na Zlatém kopci, což je takový úžasný statek za Prahou, kde není elektrika ani voda a kde si zkoušeli plastici. No tak jsem tam s ním udělal rozhovor, vzal jsem ty jeho texty a navíc on je ještě pravnuk člověka, který první na světě sjel na lyžích Václavský náměstí v roce 1887. Jakýsi Rezler Ořovský, což je založil zakladatel úplně veškerýho sportu v Českém království, od kanoistiky přes tenis, lyžování, bruslení, já nevím, po co. Tak tyhle to Pako, ten můj kamarád, tak to je jeho potomek. No. Takže je tam kus pamětí tadyhle toho, ne, vlastně ne, tady toho ne, ale otce tady toho mýho kamaráda, no a tak prostě vždycky se to nějak dá dohromady, no. Tak ještě tam dám přednost na mě. Dobrý večer. Já bych se ještě chtěla vrátit k té ukázce a ke srovnání toho tehdejšího dětství s tím dnešním, jestli vlastně to dnešní dětství celé vnímáte negativně, nebo je na něm něco, co byste vy sám ocenil ve svém dětství? No, tak co mám říct na to? Já mám asi 4 děti nebo kolik. Hrozně mi pijou krev, jak čumějí furt do těch jako, tabletů, ale musím říct, že teda čtou taky, jo. To jako, jako normální jako teda fyzický knížky. No ono to je těžký, bude. Samozřejmě my všichni, ty starší generace, si to dětství svý idealizujeme a vidíme, jak jsou ty naše děti úplně blbý a nemožný a tak dále. Tak já to tak vidět nechci, ale vidím to tak. No, a dáme to vždycky hroznou práci, jako se nerozčilovat a říkat si, tak to je zase prostě třeba jiná zkušenost, kterou prostě my jsme neměli, nebo ono je to zase nějak obohatí jinak, nevím. Vidím to dost skepticky, ale třeba to tak nebude, nevím. No. A jsou skejty třeba, to nebylo dřív. To... Jo, skejty, to by jsme brali. Dobrý večer, děkuji za čtení. Při vašem iniciačním textu mě napadla taková double otázka. Ta první je, jak se dál vyvíjely iniciační texty vašeho dětství, puberty a mládí a pak
třeba až do dneška, jakých to byl, od jakých to bylo autorů, jestli máte takový nějaký seznámek, ale přitom mě napadla ta double, jak se vyvíjel váš vztah k Milanovi Kunderovi. Tak k té první, já to tam o tom i píšu jako dál, jako jak se ta literatura vyvíjela. Ono to je vlastně o tom, jak jsme vnímali literaturu do jisté míry jako školáci, že to bylo opravdu něco, co nás určovalo. Jo. Na rozdíl prostě od té bolševické školy, že to bylo něco, co bylo proti tomu a tak dále. Takže samozřejmě já do dneška nedám dopustit na všechno, veškerou takovou tu dobrodružnou literaturu od Máje přes Štorcha, prostě po Dimase a Stevenson, toho jsem miloval, a kde se člověk utvářel prostě nějaký jako etický nebo já nevím, nějaký etický kodex navzdory tomu, co tady bylo. A Stevensona teda mimochodem čtu do dneška velmi rád. A Vinnetua jsem přečet ty tři díly asi snad 15krát a ještě asi před 10 letama jsem se to pokoušel přečíst a už to fakt nejde teda, jo, ale... No tak a takhle se to prostě vyvíjelo. Potom samozřejmě byly takový ty, já nevím, pro prokletý básníci a podobně. Potom velmi záhy prostě ta ruská klasická literatura Dostojevský, Gogola jsem měl strašně rád. Potom a furt se to rozšiřovalo. Beckett, Selin mě strašně ovlivnil třeba, Smrt na úvěr a Cesta do hlubin noci, jako, jsou prostě dva jedny z nejúžasnějších románů minulého století, podle mě, no, Steinbeck a všechno možný. Já jsem měl výhodu, že jsem měl starší sourozence, takže mě všechno strkali, tak knížky a hudbu. Hudba ta byla... Ne, druhá nebo možná i první jako věc, která, což byl už rocková muzika, svět úplně svobodný mimo toho bolševika. No a výtvarné umění samozřejmě a vůbec jsem si nestěžoval na nedostatek nějakých jako, jak jsem říkal, iniciací nebo no, tak. Intelektuální. Jo, a ten Kundera, já vím, že to je tady váš z Brna autor, ale no, takový ty první věci se mně líbily a ty ostatní už ne a já se vůbec nějak o to nezajímám. Mě prostě jako nechci ho nějak veškerý ty diskuze i ty, co se týkalo té jeho minulosti a tak dále, mě to připadalo takový přeexponovaný, i když je to jasný u takového světoznámého autora. No, ale nezúčastnil jsem se toho, nikdy jsem do toho nevstoupil a nechci do toho vstoupit. Ty první věci se mi líbily, ale jinak už prostě ne. No, tak, asi tak. Dobrý večer. Já taky děkuju za vaše příjemné hezké počtení a rád bych se vrátil k té vaší takové expozici v tom royalismu, nebo lépe řečeno tedy v té monarchii. Já jsem to měl vždycky za váš takovou výstřednost dříve, ale postupně, když jsem četl, občas také listuju nejen vás, ale listuju na Babylon a tak. Například teda poslední byl ten váš článek někdy v tom dubnovém Babylonu, byl bych řekl naprosto mistrovský, o té retardaci od krále k prezidentovi, to znamená srovnání
Ferdinanda V. dobrotivého s dnešním s naším prezidentem. To bylo, bych řekl, naprosto perfektní. Ale teď někdy v minulém, předminulém nebo nějakém z posledních respektů mě zaujal takový rozhovor s Timothy Snyderem, kde on na otázku, jak se dívá na monarchii, monarchismus, tak on srovnává ten pohled těch západních demokracií, Francie, Holandsko, případně Belgie, ty země, které měly své kolonie a oni se toho monarchismu se chtějí zbavit jako něčeho lepivého na své historii, zatímco tady ta střední Evropa, bývalé Rakousko, Uhersko a tak, včetně Ukrajiny západní a kousku Běloruska a tak, a Litvy a Lotyšska už ne samozřejmě, tak my se naopak tu, po té monarchii jako hledíme na ní, už odrostla ta generace, který znali Masaryka, který to vybojovávali, takže tady už jako to vákuum, který vyplnili komunisti, tak ty zničili všechno to, co tam prostě zbylo ještě. Tak my už, bych řekl, o té monarchii sníme právě z toho pohledu, že tam je něco konstantního a to je konstantní nějaký žebříček, etický žebříček, žebříček hodnot a něco, co vlastně v dnešním státě těch oligarchů naprosto chybí. Pletu se nějak moc, nebo můžete se nějak srovnat s tím Snyderem, jestli jste to náhodou četl? No, tak Snyder je Američan a má, myslím, trošku jako... No, ono samozřejmě, ono to je složitý. Ono na monarchii se odvolává spousta hnutí, který jako člověku samozřejmě nevonějí, jako... A už před samozřejmě mezi válkama po první světové válce, i když to třeba nebyli úplně jako fašisti, jako do kterého ranku je ten komunistický diskurs tlačil, ale pro mě byly součástí něčeho, vůči čemu se právě jako jsem se snažil vždycky vymezovat. Jo. Jako ono zpočátku se k tomu dostal člověk tak, jako, co si budeme povídat, že si člověk jako představoval, tak si říkal teda, co může tomu bolševikovi být tak nejvzdálnější a nejcizejší, jo? Tak jako český království, jo? Takže prostě tak jsme vydali jako monarchistický manifest. Ale hned si vlastně člověk uvědomil, my jsme vlastně na základní škole dělali takovou, nebo aspoň já jsem měl takovou pomůcku, jo? Že prostě všechno, co nás bolševik učil, tak jsme převraceli. Jo? Takže když učil, že země kulatá, tak jsem tvrdil, že je placatá a že prostě že nějaký dějnej pokrok od prvobytně pospolné společnosti přes feudalismus, kapitalismus až prostě československý socialistický republice, tak jsme to obraceli a že prostě ne na té nejspodnější rovině je ta československá socialistická republika a podobně. Což vypadá jako mechanické, jo? Že to je prostě jenom legrácka, jenže ona to legrácka není. On se tím člověk naučí vlastně ty věci nahlížet z jiných rovin a uvědomí si spoustu nových věcí. Jo? Jo, takže monarchie a potom se, že to je to, co si myslím, že je systém, který je mi nejbližší a který podle mě zaručuje nejvíc ty nějaký člověčí svobody. Jo. Protože já fakt nemám rád francouzskou revoluci, pardon. Jo. A to nejsem žádný fanatický prostě monarchista nebo naopak. Protože
ona člověka postavila nad zákon a prostě vlastně nad cokoliv. A jako Boha, dobře, Boha nikdo nevěří, třeba někdo nevěří, ale i nad parlament, prostě nad tradice, vlastně co rozhodne ten momentální prostě dav, tak to je svatý, jo. Takže to je prostě to, co platí. No a to je prostě totální, podle mě, destrukce jakýchkoliv prostě hodnot a civilizace a tak dále, protože ta společnost se prostě musí žít v nějakém hodnotovém rámci a tak dále, jinak se prostě opravdu jako rozpadne a pozabíjí a já nevím co. No a teď teda pak nevím, jestli už kde jsem a co byla původní otázka, tak doufám, že jsem aspoň trošku odpověděl. No. Já děkuju. Ještě poslední dotaz. Pak se můžeme přesunout dolů třeba a pokračovat. A probrat, jak to je s těma, s tou legitimitou. Děkuji za hezký večer. Jenom smím stručně. Našel byste při té vaší kritičnosti kousek takové konstruktivní fantazie, kdo by se tak hodil na toho osvíceného monarchu? Děkuji za odpověď. Může být hezká tečka. No, já jsem měl kdysi takovýho favorita, jsem si říkal, třeba princ Charles, ten zůstane na voce, to jako, není to sice žádnej lumen, jo, ale jako v rámci možností jde. Jo. A víc nehledáme lumena. Že? A právě. A jako takový ty parády na tom Pražském hradě bez vlád, jo. Takže musel by se naučit český dějiny a tak dále. No, jo, mezi Čechy, aha. No tak já nevím, jak se na něj koukáte, ale já mám opravdu rád toho Karla Schwarzenberga. Jo. Jako, já ho znám blíž a i přes... vím, že ten člověk pomohl, aniž by o tom kdokoliv věděl, strašný spoustě prostě věcí, aniž by to někde ventiloval a tak dále. A není to snob. Jako přijde do jakýkoliv na špelunky, kamkoliv je prostě pozvaný, tak dorazí a ví o Evropě a co se v ní dělo jako málo kdo v tady té zemi. To je neuvěřitelně, jak to má prostě z té staleté tradice té rodiny zažitý, tak on to v sobě má. Jo. Jako nevím, jestli to prostě aniž by to podle mě nějak předaný. A jo, tak Karol Schwarzenberg. No. Tak jo, děkuju moc za hezkou debatu, za čtení, děkuju i publiku a příště někdy zase nashledanou. Děkuji.